Dobrý den, v tomto videu se podíváme na další část knihy The Dando Investor od Moniše Pabraje. Toto je třetí díl a budeme se dívat zejména na arbitráž. Řekneme si, co je to dando arbitráž, a také si budeme povídat o bezpečnostním polštáři Margin of Safety. V těch předešlých dílech jsme si řekli, vysvětlili, co znamená dando. A na dando se můžeme také dívat jako na sázku. Která má následující scénáře. Pokud padne pana, tak vyhraju a pokud padne orel, tak neprodělám příliš. Pokud padne pana, tak to znamená, že ten můj scénář té dané investice se přibližně neopřesně odehraje, tak jak očekávám. I když prakticky nikdy to není přesně, tak jak očekávám. A orel znamená nějaký nepříznivý vývoj. A to znamená, že neprodělám příliš na té investici. A to je poté přímo spojené s margin of safety, s bezpečnostním poštářem, ke kterému se také dostaneme. Nicméně začneme arbitráží. Co je to arbitráž? Tak možná většina z nás má pod pojmem arbitráž na mysli například komoditní arbitráž. Například zlato, pokud se zlato prodává v Londýně za 1700 dolarů za unci a v New Yorku se prodává za 1720. Tak můžu nakoupit to zlato v Londýně a prodat ho v New Yorku a mám nějaký zisk. Nebo s ropou, s jakoukoliv další komoditou. To je také zajímavý svět komodit, opravdu traderů s komoditami, traderů s fyzickými komoditami. Pokud vás to zajímá, doporučuji například knihu World for Sale od Javiera Blase která o tomto pojednává. Není to úplně investiční kniha, ale jsou to uh, příběhy z tohoto světa. Například to role traderů s fyzickými komoditami v různých světových geopolitických konfliktech a vypjatých situacích. Jaký ti to měli poté vliv na výsledky, na výsledky osudu, osudy milionů lidí. Tady to je komoditní arbitráž. Nakoupím levněji, prodám dráž na nějakém jiném trhu. Poté může mít arbitráž v korelovaných akcích. Co jsou korelované akcie? Tak například Berkshire Hathaway má dva typy kmenových akcí: Brk A a Brk B. A mezi nimi je následující vztah. 30 Bček má stejný ekonomický význam jako jedno Ačko. Navíc je zde nějaký rozdíl mezi hlasovacími právy, kdy Ačko má větší hlasovací práva. Tedy z toho můžeme usuzovat, že B by se mělo prodávat zhruba 30 krát tak levněji než A, plus nějaký diskont za ty nižší hlasovací práva, který ale není zas až tak relevantní, vzhledem tomu rozložení hlasovacích práv v Berkshire. A na grafu můžeme vidět, že tyto dvě akcie se pohybují prakticky stejně a také můžeme vidět, že čas od času zde vzniká nějaký rozdíl, obvykle je to několik jednotek procent a investor se toho může snažit využít, že nakoupí ten papír, který je podhodnocený, zároveň shortuje ten, který je nadhodnocený a takhle může získat pozitivní alfu, nějaký pozitivní zisk s omezeným rizikem. Takových párů můžeme najít na burzách spousta a investor se toho může snažit využít. Dalším typem arbitráže je merger arbitráž. O tom jsme tu měli nedávno video, kdy jedna společnost nakupuje druhou nebo jde o sloučení dvou nebo dokonce i více společností v jednu. Například asi ta nejznámější je Twitter. Elon Musk nabídl nebo dokonce uzavřel smlouvu o nákupu Twitteru, který poté je analytiková práce v tom. Odhadnout tu pravděpodobnost, se kterou dojde k uzavření tohoto obchodu za tu danou cenu, podívat se na alternativní scénáře a porovnat toto s cenou na trhu. A zvážit, jestli toto je příznivý poměr odměny a rizika. Poměrně um, typická součást toho balíčku hodnotového investování. Dostáváme se k dando arbitráži. Co je to dando? arbitráž. A tady se dostáváme k biznisům. Moniš Pabraj uvádí následující příběh, který krátce zmíním. A ten příběh je o Steveu Ševlinovi, který v 80. letech, tehdy jako 20-letý mladík, odešel z univerzity, prošel vojnou a tak nějak byl na volné noze a neměl co dělat. Nicméně pořídil si počítač a měl počítač a tiskárnu. A to byla 80. léta 20. století tedy. Opravdu začátek té éry počítačů. A potřebovali je propojit kabelem. A tak šel do místního obchodu a hledal dostatečně dlouhý kabel s tím správným konektorem, který by mu pasoval. A zjistil, že tento obchod takový kabel nemá. Ten obchodník mu nabízel, že může propojit více kabelů, nicméně toto bylo drahé. A tak Ševlina napadlo vyrábět ty kabely, které nebyly v té době na trhu. V zásadě to bylo tak, že si koupil dlouhé dráty a propojoval je s těmi konektory a dodával různé délky tomuto obchodníkovi na komisní prodej. V zásadě jeho výrobní náklady byly 2 až 3 dolary, prodával je tomu obchodníkovi za 16 a ten obchodník je prodával zákazníkům za 30, který každý článek v tomto řetězci měl solidní marži. Nicméně, co se dělo, že po třech až šesti měsících přišla nějaká velká firma, která ten typ toho kabelu, který Ševlin takto vyrobil, začala nabízet. Samozřejmě měli lepší balení, samozřejmě měli značku. A obchodníci poté odmítali Ševlinovi konektory nebo kabely, nebo požadovali výraznou slevu. A tak ta arbitráž, kterou měl Ševlin trvala v zásadě, dejme tomu, jenom tři měsíce a poté ševlina musel najít nějakou další business příležitost. Jaká byla ve skutečnosti jeho konkurenční výhoda? Ta konkurenční výhoda byla rychlost adaptace, kdy se byl schopen velmi rychle přizpůsobit nové poptávce na trhu, protože v té době byla spousta různých konektorů, ta rozhraní nebyla tak unifikovaná jako například nyní a byl rychlejší než velké korporace, kde všechny procesy trvají. A toto byla dan arbitráž, kdy dokázal během těch tří měsíců vydělat spoustu peněz a pak se musel přesunout na další věc. A Pabraj dodává, že každá arbitráž má nějakou limitovanou dobu, ať už to je několik měsíců, nebo to může být několik let, nebo několik desítek let a také naším úkolem je odhadnout, jak dlouho tato arbitráž může trvat, abychom získali dostatečnou návratnost na tu naši investici. Přestože v případě Ševli na toto trvalo pouze tři měsíce, tak on dokázal získat dostatečnou návratnost na tu svou investici, aby se mu to vyplatilo. Pabraj také diskutuje klasiku hodnotového dis investování a to je margin of safety, bezpečnostní poštář a v zásadě zmiňuje to základní pozorování, se kterým přišel Benjamin Graham, učitel jižvorena Buffetta, s tím, že čím větší mám slevu, nebo čím nižší mám cenu akcie, to znamená, čím větší mám slevu, tak tím mi klesá riziko a zároveň roste návratnost. A to je opravdu základ inteligentního investování do akcí. Tedy to je přesně to, co na finančních školách normálně neučí, že můžu mít nižší riziko a můžu mít vyšší návratnost. A v jednom z předešlých videí jsme se tomu detailně věnovali na konkrétním příkladu, dali jsme tam konkrétní čísla. A Pabraj také ukazuje, že to nemusí být nic magického, že najít podhodnocenou společnost nemusí být nic náročného. Například v roce 1973 Warren Buffett Koupil akcie Washington Post. A v zásadě názor trhu, názor analytiku a také názor Buffetta bylo, že tato společnost má hodnotu přibližně nějakých 400 až 500 milionů dolarů. A v té době se obchodovala za 100 milionů dolarů. Tedy velmi příjemná sleva oproti nějaké vnitřní hodnotě. A tedy Warren Buffett nakoupil. Cena akcie ještě poté klesla a on přikoupil. A v zásadě během následujících 33 let se mu tato investice navrátila 123 krát A to ještě nepočítám dividendy, které bych měl připočítat. A proč tato příležitost tak zjevná existovala? A Buffett dodal, že díky tomu, že tehdejší instituce, manažeři fondů, nebrali v úvahu hodnotové investování, nebrali v úvahu hodnotu těch podkladových společností, jednoduše věřili teorii o efektivního trhu. Tedy když je cena akcie nízká, tak tady musí být něco špatně s tou hodnotou, ta hodnota té společnosti musí být také nízká v té době, pro ně ta kalkulace hodnoty neměla smysl. A například výrok Charlieho Mangra z roku 2004 stále se příliš nezměnilo, stále tu máme zejména určitá období, kdy ta podkladová hodnota té společnosti jde stranou a zásadě je to celé o nějakém vývoji ceně té akcie. A můžeme si všimnout, že Pabraj často mluví o těchto obdobích distresu, paniky, rozhodně rok 1973 nebyl příjemný z investičního pohledu, tedy pro ty, co nenakupovali a tyto, tato období často skýtají Velmi zajímavé investiční příležitosti. Příležitosti typu Dando, tedy pana vyhraju a Orel neprodělám příliš.